Zdravím vás lidi, vítám vás u nového videa. Dneska si zahrajeme novou hru. Jmenuje se to Battle Cats a je to o tom, že kočky útočí nebo chcou dobít celý svět. Tak jdem si to zahrát. Jo. Tak, atak do enemy base, jasně. Máme tady kočku a na tu potřebujeme peníze, abychom ji mohli vyvolat. Když ji vyvoláme, tak bude útočit. To dává smysl. Potom tady máme ještě jednu věc, to je vydělávání víc peněz. To je dole, jak je level 2. A to dělá to, že prostě vyděláváme víc peněz. Dává smysl. Upgradeneme si to ještě jednou, pošleme další kočku. Jo. A uvidíme, jak se vám to bude líbit, jak mě to bude bavit a když tak z toho natočíme třeba sérii. Kdo ví? Cannon Raid. Tady máme range a v tom range tak pošleme takovýhle ten kanon. Když ho pošleme, tak dá nějaký damage. Zase upgrademe efficiency. Jo, a tady vidíte, tak jak to je, můžete vidět, tak jsme zničili první baseku, dostali jsme XPčka, dáme OK a OK, otevřeli jsme něco, item shop, game challenge, OK. Tak, login daily content, 30 cat foodu, OK, 1 cat ticket a nic. To platit nebudu. A nic. Checkdown, jasně. OK. Vánoce jsou. Tak. Můžu otevřít další kočku, tak ji otevřu. Tady vidíte všechno, co můžeme dostat. Otevřeme si tady a jdeme energii. Jo, otevřeme si mise. Jasně, všechny mise tady. Tak a otevřeme si obchod, můžeme za reklamu dostat 10 000 XPček, zatím to nebudu dělat, ale jdeme na Mongolsko, jasně, a item je dobrý. Tak, Mongolsko. OK, dobré. Tak, vidíte, máme další kočku, ale zatím upgradujeme tady tohle. A jdem zničit Mongolsko. Jinak byl bych rád, kdybyste mi dali like, odběr a napsali nějaký komentář. Třeba jaký kočky jsou dobrý, jaký kočky nejsou dobrý. A jestli jste to hráli třeba nebo nehráli nebo cokoliv. Jo. Byl bych rád za vaši odezvu hlavně. Jo. A tak. Teď nám tam poslali hada, což je těžší než tady ten pes, ano. Ale i tak naše kočky je zvládly. Takže dobrý, to je dobrý, to je hodně dobrý. Jak jsem říkal, náš cíl je zničit celý svět vlastně. A takže tak. Zničili jsme Mongolsko, to je dobrý. Nic jsme nedostali žádný. OK, ale dostali jsme upgrade. Upgradeneme si tu normální kočku. Zkusíme ji dát na. OK, nemáme XPčka. To nevadí, máme misi ale hotovou. Jupi, 20 cat foodů, zatím nic moc.
Jdem zničit Čínu. Tak. Jo, můžete si to i oddalovat, přibližovat a tedy. Čína má docela dalekobejsku. Počkejte. Čína má docela dalekobejsku, ale to je v pohodě, to zvládne. Jinak klidně mi napište, co jste si přáli k Ježíškovi. Jo. A no. A my jdeme zničit tady Čínu. Když jdeme tady na level 3. Krásně. Ok, můžeme dát kanón. Ale ten asi dávat nebudu zatím. Protože hlavně tam nikdo není, takže by to bylo k ničemu. A když tak napište dole do komentářů, co si mám zahrát další. Jako další hru. There is a new cat. X-cat. OK. Tak já ji upgrade. Aspoň na 2. Upgrademe i tanka, i když ho nepoužíváme, ale to je jedno. Jdeme do Tajska. To je dobrý. OK. X-cat. Stojí 200. To je hodně. To je hodně peněz, no. Ale snad bude silná za ty peníze, víte co? Nikdo nikdy neví. Pošleme další kočky. Zmenším to. Tak. Upgrademe na 3. level. A jdeme si našetřit na tuhle X-cat. OK, poslali nám tam nějaký nový. Nějaký panduláky nám tam poslali. Posíláme X-cat. Snad bude dobrá. Za ty peníze by měla být dobrá. Tak, v tomhle tom prvním videu, díle. OK, tady nám píšou o tom, co jsem myslel celou dobu. V tomhle prvním díle snad zničíme něco, ale v dalším díle bychom mohli zničit celou tu zemi. Chtělo by to. Jinak videa by měly vycházet každý týden, takhle o víkendu. Mělo by to tak být. Snad. A mělo by vycházet i nějaký jiný hry. Dostali jsme 2000 XPček, to je hodně dobrý. Tak upgradeneme zase něco tady. Upgradeneme víc peněz za zničený, cat production, životy basic, víc volit, víc peněz a tady charge a tady range. Máme 480 XPček a jdeme zničit Kambodžu. Snad. Jo, vidíte, teď se nám zvýšily výdaje tady od toho, ale taky se nám zvýšila peněženka, takže máme víc peněz, co můžeme šetřit. Jo, to je dobrý. Pošleme zase sekerovou kočku. No a mělo by to vyjít tady takhle. Kambodžu snad zničíme.
Tady nějakou sochu jejich. Nevím, co to je. Jak poslali jsme toho tanka. A nevypadá špatně. Bude to 100% free to play. Takže nějaký peníze, utrácení peněz nečekejte. Upgrademe ještě X-ku a to je vše, co můžeme upgradenout. A ještě range můžeme upgradenout, jasně. Tak, ještě Filipíny tady. A to vám asi zkusím nějak zrychlit. Už jsme dobili. Dalších 5000 XPček, dobrý. Další kočka na upgradenutí. Special Cats. Jo, můžeme odemknout boha. Tak se odemkneme. Jasně. A můžeme si za 50 cat foodů, cat foodů. Tak si můžeme koupit Ninja Cat. Co dělá? One of the, jasně. OK, takže by měla být lepší jak X-Cat. Ale za 50 cat foodů to je hodně. Ještě tady Gross Cat je, tak si ji upgradeneme hned a upgradeneme i study. To znamená, že dostaneme víc XPček za každý kolo. OK, a můžeme jít do Japonska. Tak, tady Bůh. Jo. Upgradeneme efficiency. Jinak ty efficiency to je max level 8. Pošleme kočku normální. Jo. Další normální kočku. Snad zničí hada tady. Chtěl by to. A piska ještě možná zničí. Můžeme si koupit sekrovou kočku. Já nechci skipnout. A jinak, kdybyste nevěděli, tak tato hra se jmenuje The Battle Cats. Najdete ji všude. Na App Store, na Google Play a všude prostě. Jo, je to docela zábavná hra. Taková ne. Taková klidná hra. OK, poslali nám tam nový typ. To je hroch. Hroch je silný, bych řekl. Jinak poslal jsem tam tu vysokou kočku a měla by být snad silná. Doufám v to. OK, malinko si to oddálíme. Zatím žije, mlátí. OK. A už je mrtvá. A je to v pytli. To se mi nelíbí tohle. Roh se mi nelíbí. Strašně opět. OK, počkáme, až tam vejde. A pak pošleme kanon, abych jsme ho zničili. Myslím, že už tam je, takže jdeme na něj. OK, dali jsme mu nic. A snad nám nezničí bejsku. Chtěl by to. No. Ona.
my jsme mrtví. Zkusíme poslat všechno, co máme. OK, zničili jsme ho. To je dobře. Snad to půjde. Jednoduše už, teďkon. Nice. Dobrý. To už máme vyhraný. Nemusím hrát ani. No. OK, nám nepošlou dalšího. Jinak bychom byli v pytli. Ale nevypadá to, takže dobrý. Takže free výhra. OK, Japonsko nám dalo zabrat docela. Neříkám nic. Ale snad to půjde lépe. Do kecíka. OK, hodně věcí jsme získali. Dostali jsme zadarmo ticket, rare ticket. OK. 3000 XPček, 4 speed upy, 20 cat foodu, 5000 XPček a ještě slovu, ale jak jsem říkal, free to play jsme, takže to nebude, sleva nebude. OK, můžu vzít všechno tady. 20 cat foodu, není špatný. Tak. OK, nějaký. OK. To nechce asi vědět, co chce, co to je. OK. Ještě menu tady Cat Guide. To je, kde můžeme získat všechny naše. Můžeme se kouknout, co všechny naše kočky dělají. Docela užitečná věc. Tak, tady. A hlavně, že to je 5 cat foodů, takže to je dobrý. Jo, fakt je tam těch koček strašně moc. Takže, OK, nějaká medaile. Jasně. Koček je tam dost, takže nuda nebude. OK, tak jo, hele. Nakonec videa si otevřeme tady 3 kapsle. Jo. 2 tyhle normální a 1 rare kapsle. OK. OK, dostali jsme energii. Cat Energy, to je dobrý. A dostali jsme nějakou novou. Co to je za Bird Cat, OK. Možná vyzkoušíme. A máme další mesi hotovou. Tak, claim all. 20 cat foodů dalších, nice. No a OK. Jdeme na rare věc. Co dostaneme? Rare kočku. OK. Shaman Cat. OK. Hele, za 30 ještě. Dobře. Otevřeme to. Buď to bude dobrý, nebo to bude špatný. Uvidíme. Super rare. Toaster Cat. Toastovač. OK. Not bad. OK, tady máme všechno. Tak si použijeme všechno. OK. Tak. Upgrade. Koukneme, co to je. OK. Má arrow. OK. Nemám zase tak špatný kočky, ale
Ok, jasně, tenhle ty všechny. Dáme se do deku. No ale co dělají? Musíte zjistit další týden. Protože já se s váma loučím. Ještě tady dáme cat guide. Filtr rare, super rare. Tak, ještě tady otevřeme. OK. Dalších 5 cat foodů. Je dobrý. Tak, jo no. Tak už je to tady. Loučím se s váma. A zatím čau.